Romane, ty jsi naskočil, řekněme, po takové zase trošku pauze, přesto mám pocit, že to na ledě nebylo znát, jak ty osobně jsi se cítil? Tak já musím říct, že jsem od pondělka vlastně přišel na trénink a trénoval jsem, dával jsem si i navíc a cítil jsem se dobře, docela jsem se toho bál, ale musím říct, že nakonec to bylo dobrý. Dá se říct, že Hronov na rozjezd pro tebe samozřejmě, řekněme, ideální soupeř? Tak já bych šel do jakéhokoliv zápasu, ale samozřejmě nechci nějak Hronov hanit nebo to, ale samozřejmě bylo to jakoby lehčí pro mě, no. Hned v první třetině si se dvakrát prosadil, předpokládám, že to hráči, který chvíli nehrál, pomůže, co se týká sebevědomí i všech těch dalších věcí. Jo, tak určitě, jak jsem tam dal ten první gól, tak to dá se říct, že trošku ze mě spadlo a začal jsem si trošku víc věřit, protože přece jenom jsem, já nevím, nějakým 3 týdny nehrál zápas a samozřejmě to pomůže. Ty jsi to možná trošku naznačil, zeptám se přímo, dá se tedy mluvit o tom, že jsi byl lehce nervózní před zápasem? No, tak jako jsem docela flegmatik tady na to, ale dneska jsem po té pauze docela nervózní byl, no. Už jsem se na to těšil, protože říkám, jak 3 týdny jsem byl mimo a strašně mi to chybělo a těšil jsem se a trošku nervózní jsem byl. Nakonec z toho bylo jednoznačné vítězství. Dá se říct, že jste už třeba po první třetině tušili, že to bude v úzovkách o tom, kolik gólů dáte? No tak já musím říct, že začátek jsme docela prospali, že tam měli docela Hronov tlak, pak vlastně měli přesilovku 5-3, my jsme to skvěle ubránili a pak jsme se vrátili k naší hře, dali jsme vlastně 5 gólů a spadlo to nás ze všech a pak už se hraje líp. Byl ten začátek klíčový, že jste v oslabení ve třech neinkasovali? Já si myslím, že určitě, že hrálo úplně jinak, kdyby jsme třeba dostali góla a prohrávali bychom. Ale říkám, nádherně jsme to ubránili a pak už jsme začali dělat to, co máme a zvládli jsme to. Byl jsi i blízko hat-tricku, kolik chybělo u té střely na vzdálenější tyč? Já bych řekl, že kousek, no. Já jsem chtěl dát, abych se přiznal, já jsem chtěl dát co největší ránu a trošku jsem to o kousek pinul, no. Na druhou stranu z hlediska klubové pokladny asi pro tebe lepší, že nebudeš platit za hat-trick. Tak mě to je jedno, já rád dávám góly a takhle rád přispěju do kasy. Aspoň budu mít dobrou rozlučku. Ty jsi odehrál teprve druhý zápas od konce listopadu. Teď už tedy všechno v pořádku a můžeš se do konce sezony věnovat hokeji. Já zaťukám a doufám, že to bude už všechno v pořádku a že už se budu moc zase věnovat hokeji a bude to dobrý. Přišel konec roku, nový rok, ptal jsem se i kluků po prvním zápase nebo během prvního zápasu doma s Pískem, zeptám se i tebe, nějaké novoroční předsevzetí? To, já mám jediný předsevzetí a to je, aby jsme všichni byli zdraví a to je to hlavní.